Dobrý den, v tomto videu se dovíte, jak si můžete sami pomoci při zánětu dýchacích cest. Následující postup nemoc nevyléčí, ale může ulevit a snížit dušnost nebo únavu. Respirační infekce sebou často přináší několik potíží, které můžeme pohybem a modifikací dechu ovlivnit. Jedná se o funkční blokády žeber, páteře, změny napětí nádechových a výdechových svalů, a tyto změny zpětně vedou ke snížení efektivity dechového cyklu a zhoršení dušnosti. Dále jde o neproduktivní kašel, kterému se budeme více věnovat v druhé části. Pokud by pro vás byla některá cvičení bolestivá nebo příliš namáhavá, tak je vynechejte. A pokud je to možné, dýchejte celou dobu nosem, pokud není uvedeno jinak. Samozřejmě, pokud to není možné, můžete dýchat i ústy. A během cvičení si můžete dát kdykoliv pauzu a odpočívat. Posadíte se, opřete se, otočíte dlaně vpřed, úplně se uvolníte a jenom volně dýcháte. Druhá pozice, kterou můžete využít pro relaxaci, pokud by pro vás cvičení bylo příliš náročné, je taková, že si sednete ob kročmu na židli, opřete si předloktí a čelo si opřete na předloktí a zase jenom uvolněně dýcháte. Posaďte se na přední okraj židle a opřete si chodidla na šíři kolen pohodlně do podložky. Srovnejte si pánev tak, abyste neseděli ve vyhrbení, ale abyste seděli na hrotech vašich sedacích kostí. Hrudník srovnejte přímo nad pánev, položte si dlaně na kolena a potom zkuste pomyslně rozšiřovat vaše klíční kosti a lopatky, jako by se zezadu chtěly nalepit do vašeho hrudníku. Zkuste mít představu, že z vaší hlavy je provázek připevněný nahoru ke stropu a ten vás táhne vzhůru. Vaše hlava by měla být přímo nad hrudníkem, nikoli vytažená dopředu. Když se takhle srovnáte, uvědomte si váš pomalý plynulý nádech a pomalý plynulý výdech a zkuste uvolnit vaše oči a váš obličej. Následuje sada cvičení. Dáte si ruce jakoby do svícnu, roztáhnete prsty, pomyslně se rozšíříte za lokty a s nádechem vytahujete vaše paže vzhůru a s výdechem necháváte lokty klesat dolů. A takhle několikrát pokračujete dlouhý plynulý nádech, dlouhý plynulý výdech. Můžete zkusit, kolik opakování zvládnete od 3 třeba do 10. Potom si spustíte ruce dolů a vytáhnete jednu ruku do vzpažení. Otočíte palec dozadu a vytáhnete se za rukou přes střed těla do výšky a do dálky a pokoušíte se prodechovat váš bok. Zase vnímejte uvolněné oči, uvolněný obličej, dlouhý pomalý plynulý nádech a dlouhý pomalý plynulý výdech. Vrátíte zpátky, vyzkoušíte na druhou stranu a zase můžete zopakovat 3x až 10x podle vašich možností. Vrátíte zpátky. Potom si propletete prsty na rukách a dáte si ruce za hlavu. Pokusíte se bradu dát jemňonce do krku, prodloužit zadní stranu krku, uvolnit lopatky od uší. Zase si uvědomte uvolněné oči, obličej, dlouhý plynulý nádech a výdech. S nádechem se pokusíte udržet prodloužení zadní strany krku, roztáhnete lokty do široka a váš hrudník jako by chtěl jemně stoupat vzhůru. S výdechem zbalíte lokty a podíváte se na břicho. A takhle opakujete ještě několikrát, zase podle vašich možností. Následně spustíte ruce dolů a zakroužíte si hlavou jemná, pomalá, plynulá kolečka na jednu stranu a jemná, pomalá, plynulá kolečka na druhou stranu. Poté přejdete kroužením do středu hrudníku, pokusíte se zakroužit horním hrudníkem, ramena vám v tom pomáhají a zase vnímáte plynulý nádech a výdech a totéž na druhou stranu. Poté přesunete bod otáčení ještě trochu níž a zase zkusíte zakroužit hrudníkem na jednu stranu a zakroužit hrudníkem na druhou stranu.
Poté si dáte ruce za sebe na židli, sedíte vepředu, takže byste za sebou měli mít místo a opřete si konečky prstů do té židle. S nádechem zatlačíte konečky prstů dolů, vytáhnete horní hrudník nahoru a s výdechem se jemně vyhrbíte, zase podíváte na břicho. S nádechem vystoupáte hrudníkem vzhůru, s výdechem se zbalíte, podíváte na břicho. Zase můžete opakovat podle vašich možností. Poté, pokud to nestačí, posunete se ještě trošku blíž po židli směrem dopředu a propletete si prsty na rukách za vaším tělem a natáhnete ruce směrem dozadu. A zkuste v této pozici zase pomalu zhluboka plynule nadechovat a pomalu zhluboka plynule vydechovat. Poté, co takhle projdete třeba 5 nádechů, můžete si posunout vaše ruce k pravému boku, podívat se doprava a spustit bradu dolů a vytáhnout ji jemně nahoru. Spustit bradu dolů a vytáhnout ji jemně nahoru. Zase si zvolte počet opakování, který je vám příjemný. Měli byste vnímat tah na levé přední straně vašeho krku. Můžete i zůstat v místě, kde cítíte, že to táhne nejvíc, chviličku tam vydržet a prodýchat. Potom vrátíte ruce dozadu, přesunete na druhou stranu a jdete totéž. Brada se podívá na ruce a brada se podívá nahoru ke stropu. Během cvičení vás nesmí píchat nikde za krkem ani v bedrech. Vnímejte, že pohyb je plynulý a uvolněný a zase můžete se zastavit tam, kde to táhne na pravé přední straně krku, chvilinku vydržet a pak se pomalu vrátíte. Povolíte ruce zpátky. Znovu si uvědomíte napřímení vaší páteře a plynulost vašeho dechu a vytáhnete tentokrát obě ruce nahoru do vzpažení. A potom se zkusíte otáčet hrudníkem směrem doprava. Kam to půjde? S dalším výdechem spustíte levou ruku na pravé koleno, pravou ruku do zádu, pokusíte se jemně odtlačit od obou rukou a ještě jemňonce se podívat směrem doprava. A dýcháte dlouhý, pomalý, plynulý nádech, dlouhý, pomalý, plynulý výdech. V ideálním případě, kdyby se vám povedlo, aby dech směřoval dolů do břicha a do spodních žeber. Potom pomalu otočíte a jdete totéž. Pocit vytažení za rukama vzhůru, otočení směrem doleva, spuštění pravé ruky na levé koleno, levé ruky do zádu a dýcháte, vytahujete se vzhůru a točíte. Pokuste se nejít pravým ramenem dopředu, ale nechat ho zasazené hezky vzadu. A potom se pomalu vrátíte zpátky. Poslední cvik v sedě. Znovu si propletete prsty, vytáhnete je dozadu a jdete nádech a s výdechem se předkláníte dopředu a vytahujete ruce nahoru ke stropu. A potom se vracíte zase zpátky. Jdete nádech a s výdechem klesáte dolů, vytahujete propletené prsty vzhůru a vracíte zpátky. Opakování podle vašich možností. A následně a přejdeme na odpočinek. Jako odpočinkovou polohu můžete zvolit buď zmíněnou polohu na židli na začátku, anebo si můžete nachystat podložení pro tělo, třeba tak, že si vezmete peřinu a tu si omotáte tak, aby z ní byl pevný válec, který si dáte pod vaše břicho. Samozřejmě, pokud vás trápí obtíže s koleny, tuto polohu nezvolíte. Pokud je pro vás ale tahle poloha pohodlná, můžete ji vyzkoušet. Dáte si špičky lehce k sobě a kolena mírně od sebe, posadíte se na paty a následně se pomalu navalíte na vaše podložení. Důležité je mít ještě složenou deku pod čelo, aby vás netlačil nos a mohli jste úplně uvolnit vaši hlavu. Roztáhnete prsty na rukách a předloktí opřete do podložky. Nyní se pokusíte váš dech jemně směřovat dolů do vašich beder, jako byste tahle místa chtěli rozšiřovat směrem do strany. Jedná se o
brániční dýchání a můžete si představit, že v této oblasti, kde máte bránici, jako by byl květ, který se s každým nádechem rozvine a s výdechem uvolní zpátky. V této pozici zůstanete natolik nádechů, výdechů, abyste se znovu cítili komfortně a odpočatě pro další cvičení. Další cvičení probíhá na všech čtyřech. Opřete si kolena přímo pod kyčle a nárty opřete dolů do podložky. Dlaně si dáte přímo pod ramena a roztáhnete prsty na rukách. Potom s nádechem jemně prohnete vaší páteř, zejména v hrudní oblasti, nechcete přehnaně zaklánět krk, a s výdechem se snažíte jemně vyhrbit a podívat se na břicho, aniž by vaše lopatky šly směrem k uším. A takhle pokračujete. Dlouhý, pomalý, plynulý nádech, dlouhý, pomalý, plynulý výdech. Zase 3 až 10krát podle vašich možností. Poté můžete zkusit s nádechem se podívat za rukou směrem nahoru, s výdechem vrátit zpátky, s nádechem na druhou stranu, s výdechem vrátit zpátky, dát si kolena těsně k sobě, špičky také, jemně nadzdvihnout, nadechnout a s výdechem se jakoby moje pravé ucho podívá na pravou patu a vracím zpátky. A znovu levé ucho se podívá na levou patu a vracím zpátky. Je důležité, že se nesnažím tam takhle podívat, ale jdu úklon v celé páteři od krku až po bedra. Takže plynule dýcháte a jemně se přetáčíte na jednu na druhou stranu. Totéž si potom můžete vyzkoušet na předloktích. Celou dobu si hlídáte dlouhý plynulý dech, uvolněné oči, uvolněný obličej, lopatky do široka od uší, s nádechem jemné prohnutí, s výdechem vyhrbení, podívání se na břicho. Hlídám, že prohýbám hlavně hrudník, nejdu čistě v krční páteři, a i s výdechem do vyhrbení se snažím, aby křivka byla co nejplynulejší v celé páteři. Potom znovu podívám se za jednou rukou, podívám se za druhou, zopakuji podle svých možností a potom si dám kolena k sobě s výdechem, jako by pravé ucho se chtělo podívat na pravou patu, s dalším výdechem levé ucho na levou patu. A nyní přejdeme na záda. Položíte se na záda a ruce si dáte buď do svícnu nebo do široka. Chodidla si opřete na šíři kyčlí, nadzdvihnete pánev a posunete pánev napravo oproti hrudníku. Pak posunete také nohy. Pravou nohu si přehodíte přes levou, přitáhnete kolena jemně k břichu a s výdechem pomalu spouštíte nohy směrem doleva a hlídáte si, že pravá lopatka zůstává přilepená v podložce a hlava se může jemňonce podívat také doprava. Pokoušíte se prodechnout pravý bok, můžete si tam dát i na chviličku ruku, abyste ten dech cítili a chviličku vydržíte. Snažíte se také pravý bok jemňonce prodlužovat. Potom pomalu vrátíte zpátky, rozpletete nohy, posunete pánev na střed, potom doleva, přehodíte levou nohu přes pravou, jemně přitáhnete kolena k břichu a s výdechem pomalu překlápíte kolena směrem doprava. Hlava se jemně podívá doleva, levá lopatka zůstává přilepená v podložce. S dalším nádechem vrátíte zpátky, rozpletete nohy a přejdete na další cvik na boku. Ke cvičení na boku znovu využijete vaši smotanou peřinu. Položíte se na bok, horní nohu si natáhnete a taktéž natáhnete horní ruku. A následně se pokusíte zhluboka, pomalu, plynule prodechovat horní část vašeho hrudníku, tak aby s nádechem se vaše žebra rozpínala směrem do strany a nahoru a s výdechem klesala dolů. Ruku buď můžete mít nataženou, nebo si ji uvolníte přes hlavu. Je to pohodlnější, pokud se rozhodnete v pozici zůstat delší dobu. A poté přehodíte na druhou stranu. Nyní je váš pohybový systém již více připravený na práci s dechem. Než budeme pokračovat dál, ráda bych vám něco řekla o neproduktivním kašli.
Neproduktivní kašel je takový, při kterém nedojde k vykašlávání hlenu. Často je velmi vyčerpávající a podporuje nežádoucí změny na pohybovém aparátu. Proč ale vzniká? V dolních dýchacích cestách a plicních skrýpcích může vzniknout zánět. Tento zánět potom dráždí dýchací cesty a dráždí je ke kašli. Nicméně, jelikož je hlen usazený dole, nedojde k jeho vykašlání. Naším cílem je sklidnit dýchání, dokud se hlen nedostane dostatečně vysoko, aby mohlo dojít k jeho evakuaci. Při nutkání na kašel je vhodné si najít manévr, kterým tento reflex utlumíte. Doporučuje se například rychle mrkat, velmi pomalu dýchat nebo polikat, ale můžete si najít vlastní manévr, který pro vás bude nejlepší a kterým kašel oddálíte nebo utlumíte. Dále mohou pomoci opakované inhalace. Dobrým pomocníkem mohou být také cvičení, která si nyní ukážeme. Vzpřímeně se usaďte podle instrukcí, které jste dostali předtím, a pomalu si projdeme plný dech. Začneme dýcháním do břicha. Dejte si ruce tak, aby vaše palce směřovaly do beder a vaše prsty do třísel. Pokuste se pomalu uvolněně plynule nadechovat a pomalu uvolněně plynule vydechovat. S tím, že chcete cítit pod prsty jemné rozvírání během nádechu a jemné uvolňování během výdechu. Tutéž aktivitu chcete vnímat i v oblasti pánevního dna. Kdo na to ale není zvyklý, pravděpodobně nic moc neucítí. Tak to zkuste alespoň 10 nádechů, výdechů. Poté si přesuňte vaše ruce z boku na váš hrudník a pokuste se s nádechem rozšířit vaše spodní boční žebra, s výdechem pomalu uvolňovat zase zpátky. Dlouhý, pomalý, plynulý nádech, dlouhý, pomalý, plynulý výdech, s tím, že chcete mít uvolněné oči, uvolněný obličej. Poté si můžete posunout ruce z vrchu na hrudník a znovu ten samý postup, dlouhý, pomalý, plynulý nádech, dlouhý, pomalý, plynulý výdech. Stejně tak si můžete dát ruku do podpaží, do vašich horních bočních žeber, druhá ruka je úplně uvolněná a zase zkusíte dlouhý, pomalý, plynulý nádech, dlouhý, pomalý, plynulý výdech. Totéž na druhou stranu. Pokud jste kdekoliv na vašem hrudníku ucítili pod rukou nějaké chrupoty, drásoty, cítili jste turbulentní proudění, které proudí v zúžených dýchacích cestách, tam, kde jsou obstrukce hlenu, tak můžete zkusit se na to místo vrátit a ruku si tam znovu položit. A znovu jdete dlouhý, pomalý, plynulý nádech, dlouhý, pomalý, plynulý výdech, snažte se nezadržovat dech, snažte se nezvedat lopatky k uším a pokuste se vnímat pod rukou, kde zhruba ty hleny jsou. Poté, co lokalizujete místo, které nejvíc chrupká, pokusíte se dech do vaší ruky jemně směřovat. Ruka do hrudníku netlačí, jenom je přiložená a vnímá. Potom se pokusíte o pomalý, dlouhý, plynulý nádech a na konci toho nádechu zadržíte dech. Zhruba na 2 vteřiny, maximálně 3, nemusíte víc, ale jde o podporu kolaterální ventilace v té postižené zanícené oblasti. Vydržíte a potom pomalu, uvolněně, plynule vydechnete. Můžete zase zopakovat až 5x na jedno místo. Pokud je jiné místo také postižené, zase přiložíte ruku, pokusíte se nadechnout, dlouhý, pomalý, plynulý nádech, potom zadržet dech, 21, 22, maximálně 23, a s výdechem pomalu uvolněně vydechujete. Pro efektivní evakuaci hlenu z dýchací cest slouží také některé pomůcky. Pokud vás již delší dobu trápí potíže s respiračním aparátem, možná budete vlastnit tyto dvě pomůcky, jedno je a cappella a druhé je flutter. Doporučuji používat jenom pokud víte, jak s nimi zacházet, jsou velmi efektivní, ale je dobré vědět, jak s nimi. Jaká je vaše možnost, pokud tyto přístroje nemáte? Můžete si vzít sklenici a brčko. Zhluboka, pomalu, plynule nadechnete a vydechujete do skleničky. V čem je tato metoda dobrá?
jednak zvyšuje výdechový odpor a jednak bublající voda vytváří oscilaci, vytváří vibraci a mění se tlak v dýchacích cestách. Tyto dva parametry velmi usnadní evakuaci hlenu z dýchacích cest směrem ven. Důležité je, pokud se rozhodnete pro tuto variantu, abyste udrželi během dýchání napřímenou páteř a napřímená ramena a ve chvíli, kdy dýcháte, aby to nevedlo k předsunutí vaší hlavy směrem dopředu nebo ke zvedání loktů a ramen nebo k prudkému nádechu nahoru se zdviženým hrudníkem. Hlídáte si, že vaše ramena jsou uvolněná, páteř napřímená, nadechnete pomalu, zvolna, plynule. Důležité je, aby nádech byl pomalý a potom pomalu, plynule, dlouze vydechujete. Poté, co jste si vyzkoušeli tuto pomůcku, může následovat pomalý, plynulý nádech nosem a pomalý, plynulý výdech ústy. Pokud se hlen už posunul dostatečně vysoko, můžete si vyzkoušet huffing. Je to náhrada za kašel a smí se provádět maximálně dvakrát po sobě. Pomalu, plynule nadechnete, abyste nestáhli hlen prudkým nadechnutím zase zpátky. A poté následuje takové jakoby štěknutí, prudké vytlačení vzduchu směrem pryč. A tohle zopakujete maximálně dvakrát, v ideálním případě se dostal hlen ven a můžete pokračovat. Po provedených cvičeních, zaměřené na rozhýbání hrudníků a protažení svalů a cvičeních dechových, jsou důležitá cvičení relaxační. Ukážu vám dvě metody, jedna vychází z jógy a probíhá tak, že si dáte palce do uší a zacpete si uši. Tenhle manévr je výborný proto, že lépe uslyšíte zvuk, který vydáváte, a druhé dva prsty přijdou na oči, další k nosu a další k puse. Prsty u nosu a u pusy nejsou zas tak podstatné, důležitý je ten palec v uších a také je důležité, aby prsty uvolněně spočívaly na obličeji a znovu, aby se lopatky nevytahovaly k uším, ale zůstaly dole. Tento manévr se dá provádět jak v sedě, tak v leže v poloze, kterou vám ukážu. Ještě než se položím, ukážu, jak cvičení samotné probíhá. Znovu jdete pomalý, plynulý, hluboký nádech do břicha, do boku, do spodních žeber a s výdechem vydáváte zvuk, který je podobný bzučení čmeláka. Je to jemné, pomalé, plynulé bzučení. Samozřejmě každý ten tón vydává trochu jiný. Můžete si zvolit tolik opakování, kolik je pro vás příjemné, v ideálním případě minimálně 3. Pokud cvičení provádíte uvolněně a bez zbytečného napětí, mělo by pro vás přinést úlevu. Nyní vám ukážu pozici, ve které můžete cvičení provádět. Opřete si chodidla k sobě, pokrčíte si nohy a pokud vás trápí potíže se staženými kyčly, můžete si podložit ze spodu vaše stehna, tak aby pozice byla opravdu uvolněná a příjemná. Poté si opřete přechod beder a hrudníku do polštáře a pomalu se opřete do podložky. Měli byste mít dostatečné podložení hlavy, abyste neměli krční páteř v záklonu, ale v prodloužení. Následně si můžete dát ruce do strany, ale jen v případě, že vám ramena nevylezou dopředu. Pokud by se to stalo, chytněte si vaše lokty a dejte si ruce buďto na čelo, anebo pokud jste pružnější, tak si je můžete položit až na polštář za sebou. Případně, pokud provádíte cvik bramari, dáte si palce do uší, prsty na oči, k nosu a k puse a jdete pomalý plynulý nádech. A zvuk, který jsme si předtím ukázali. Na závěr se položte buďto do této polohy,
nebo do polohy v leže na zádech s pokrčenými koleny, nebo do sedu a opřete si ruce o opěradlo židle. Zavřete si oči a následovat bude krátká relaxace. Zkuste si uvědomit konce vašich prstů na nohách a pokuste se je uvolnit. Zkuste si uvědomit vaše nárty, vaše kotníky, vaše holeně, lítka, vaše kolena, stehna, třísla a kyčle. Zkuste si uvědomit vaší pánev a pokud to jde, vnímejte vaše pánevní dno. Vnímejte, jak se mění napětí pánevního dna s nádechem a s výdechem. Potom se zkuste zaměřit na vaše břicho. Nejprve zkuste uvolnit vaše spodní břicho od pupíku směrem k pánvi. Uvolněte pravou stranu spodního břicha i levou. Pokud se vám uvolňování nedaří, tak to nevadí, jenom se o to pokuste. Potom zkuste uvolnit oblast nad pupíkem od pupíku směrem ke spodním žebrům na pravé i na levé straně. Vnímejte, že uvolňujete břicho nejenom na povrchu, ale i do hloubky. Jako byste chtěli zaznamenat každé napětí, které ve vašem břiše může být, a s výdechem ho uvolnit. Stejně tak zkuste uvolnit vaše bedra, oblast těsně nad křížovou kostí, na pravé straně od páteře i na levé, oblast spodní žeber. Hlídejte, že během celého procesu uvolněně dýcháte. Váš dech nikam netlačíte, jenom pozorujete. Zkuste uvolnit pravou stranu vašich žeber a levou stranu žeber. Nejprve dole, těsně nad břichem. Potom postupujte svojí pozorností po bocích vzhůru až do podpaží. Pokuste se uvolnit zadní stranu vašeho hrudníku, kolem páteře a lopatek i přední stranu. Pokuste se uvolnit prsty na rukách, vaše dlaně, hřbety rukou, zápěstí, předloktí, lokty, paže. Zkuste uvolnit vaše ramena. Uvolněte zadní část vašeho krku. A pokuste se také přinést uvolnění do oblasti, kde se krk setkává s lebkou, svaly těsně pod lebkou na horní straně krku. Potom zkuste uvolnit váš krk z boku a ze předu. A stejně jako v břiše a v hrudníku, pokuste se přinést uvolnění nejenom na povrch, ale i do hloubky. Potom zkuste uvolnit kůži na hlavě. Ze zadu od týlu přes temeno až po čelo. Uvolněte oblast kolem uší. Uvolněte vaše čelo, obočí, oči, tváře. Hlídejte, jestli nemáte stištěné zuby k sobě. Uvolněte jazyk. A zkuste ještě chvilku pozorovat váš pomalý, uvolněný, plynulý nádech a pomalý, uvolněný, plynulý výdech. Děkuji vám za pozornost, přeju vám pevné zdraví a ať je vám dobře. Naschledanou.